Vítej u malého exkurzu ke grafům harmonického kmitavého pohybu. Na začátek je vhodné vysvětlit si, co je vůbec harmonický kmitavý pohyb. Jde o periodický děj, který se pravidelně opakuje. Navíc tvar výchylky na obou stranách od rovnovážné polohy je vždy stejný. To je malý rozdíl od klasického periodického pohybu. Takže harmonický kmitavý pohyb má výchylky na obou stranách od rovnovážné polohy vždy stejný. Za chvíli uvidíš na grafu. Při kmitavém pohybu tělesa, například kydlvadla, vynášíme velikost výchylky na ose y v centimetrech, milimetrech, délkových jednotkách. V závislosti na čase, obvykle sekundy, milisekundy, minuty, obvykle sekundy. Ten průběh výchylky kyvadla má tvar sinusoidy. Funkce sinus probírá se v 9. ročníku obvykle. Aby se dalo mluvit o výchylce, je potřeba si nejdřív definovat, nebo spíš říct, kde je rovnovážná poloha. Pokud je těleso v rovnovážné poloze, má nulovou výchylku. Vzdálenost tělesa od rovnovážné polohy je aktuální výchylka. Vzdálenost kyvadla nebo tělesa, které kmitá, od rovnovážné polohy, tedy od té nulové. V tomto případě zhruba 7 cm, protože vzdálenost výchylku máme v centimetrech na ose y. Maximální výchylka, například zde, zde, ale i na opačné straně od rovnovážné polohy, je takzvaná amplituda. Amplituda je maximální vzdálenost tělesa, které kmitá, od rovnovážné polohy. Značíme ji velkým písmenem A. Je to délka, vzdálenost, takže značíme v těch jednotkách délky, které máme na ose y. V případě tohoto grafu jde o centimetry, může jít o metry, o milimetry, o nanometry. Zkrátka je to délková veličina. Takže z grafu časového průběhu kmitavého pohybu jsme schopni vyčíst amplitudu, tedy maximální výchylku, tedy vzdálenost od rovnovážné polohy, která je obvykle v nule. A černou, vyznačeně šedě, je časový průběh kmitavého pohybu, tedy změny výchylky v čase. Po svých žácích budu chtít, respektive chci, aby byli schopni v grafu vyznačit průběh kmitavého pohybu, tedy změnu výchylky, její amplitudu a také, aby byli ten graf schopni nakreslit, tedy musí vědět, že jde o nějakou závislost vzdálenosti, tedy výchylky v čase. Jak je vlastně amplituda tohoto kmitavého pohybu velká? Z grafu je vidět, že velikost amplitudy je 15 cm, vždycky v těch jednotkách, které vynášíme na osu y. Kromě předchozích údajů se z grafu kmitavého pohybu ještě dá vyčíst perioda tohoto pohybu a také vypočítat frekvenci. Perioda je čas, za který se opakuje jeden děj. V tomto případě můžeme začít klidně v nule, to znamená v rovnovážné poloze, šel do maximální výchylky přes rovnovážnou polohu do maximální výchylky, tedy do amplitudy na druhé straně od rovnovážné polohy. A v tomto místě se kyvadlo vrátilo do výchozí polohy. To znamená, že bylo na obou stranách osy otáčení a tento čas, který vyznačíme červeně, to je právě doba jedné periody jednoho kmitu. Je to časový údaj, periodu značíme písmenem T, velkým. A z grafu vidíme, že je 6 desetin sekundy velká. Samozřejmě, nemusí to jít zrovna z rovnovážné polohy. Děj se opakuje i například z amplitudy na jedné straně, přes rovnovážnou polohu do amplitudy na druhé straně, přes rovnovážnou polohu až zpátky do amplitudy ve výchozí pozici. Ať už si zvolíme výchozí pozici kteroukoliv, vždycky dostaneme periodu shodně 6 desetin sekundy. Zde je 6 desetin sekundy i z amplitudy do amplitudy na jedné straně je též perioda 6 desetin sekundy. Sice si můžeš periodu zvolit i třeba odsuď, podsuď.
vždycky. Je to z místa do místa, které se opakuje. Nicméně jednodušší je odečítat právě buď z periody, kterou si vyznačíš přímo na ose x, anebo z amplitudy po amplitudu. V závislosti na grafu. Mimo uvedenou amplitudu, případně aktuální výchylku a taky periodu kmitavého pohybu, můžeme z tohoto grafu určit, respektive vypočítat frekvenci kmitavého pohybu. Frekvenci značíme malým písmenem f, jednotkou je Hz a je dána vzorcem převrácené hodnoty právě periody, tedy 1 lomeno t. Frekvence je rovna 1 lomeno 6 desetin sekund, můžeš zapsat zlomkem. Pokud bys chtěl použít zlomky, pak je frekvence dána velikostí 10 šestin Hz, což je 1,6 Hz periodických. Zlomek v tomto případě bývá lepší, samozřejmě můžeš ho zkrátit na základní tvar a pak uvidíš, že to je 5/3, tedy 1 a 2/3, případně 1,6 periodických herců. Je na tobě, jestli použiješ zlomek, smíšené číslo. Někde se nabízí spíš desetinné číslo, pokud to vychází hezky. Jestliže to vychází nějaké periodické číslo, jako v tomto případě, je perioda uvedená zlomkem nebo smíšeným číslem mnohem přijatelnější. Nemusíš používat kalkulačku nebo písemně dělit. A navíc je to přesné číslo, nemusíš se bát, že uděláš chybu třeba při zaokrouhlování. Tímto se s tebou loučím, je to vše. Ber prosím toto video jako malou berličku pro určení periody, amplitudy a frekvence kmitavého pohybu a děkuji ti za pozornost.